Svět medicíny je běh na dlouhou trať, svět médií je svět rychlého úspěchu i neúspěchu, říká muž, který jednou aktivitou odpočívá od druhé. Stomatologii vystudoval, i když původně moc nechtěl. A přestože napsal dopis tehdejšímu děkanovi tehdejší lékařské fakulty, že radši půjde na vojnu, než aby se stal zubařem, dnes je v podstatě špičkou tohoto oboru. A do toho mimo jiné nadšeně a úspěšně podniká, sportuje a taky sleduje a komentuje aktuální dění. Budujeme vyspělou komunistickou společnost, že se budeme mít všichni dobře, ale lžeme si přitom do kapsy, říká 30 let po revoluci. Zubní lékař, stomatochirurg, prezident České stomatologické komory, vysokoškolský pedagog, podnikatel, moderátor, scénarista a dnes večer především absolvent gymnázia Příbram Roman Šmucler. Hezky jste se to naučil, to je super, tak máte hezky připravený. Hezký večer vám všem a pak jako úžasný úvod. Tak jdeme do toho. A jdeme do toho, hezký večer i vám, divákům, pořad z profilu. Vysíláme živě ze studia GYM TV školní televize Gymnázia Příbram. Dnes večer ho vysíláme po 12. Tak vítejte. Pane Šmucleri, mě v jednom z rozhovorů zaujalo. Před 2 lety jste říkal, že jedna z vlastností, kterou na sobě tak úplně nemáte rád, je ten váš lovecký instinkt. Hmm. Změnilo se od té doby něco? To ne, jenom člověk zestárne, tak možná nebude vyrážet tak rychle, ale zatím se to neděje. Takže když prostě vidím, že je nějaká zajímavá příležitost, že prostě něco by se mělo udělat, tak prostě vyrazím. Moje první žena říkala, že jsem něco jako jsou ty chrti, jak běhají za takovou tou, tam před nima běží ten jakoby zajíc, tak to je trošku jako můj život. Že když vidím, že prostě potřeba něco ulovit, tak vyrážím. To znamená, že ani s tím věkem vás ten instinkt, ta potřeba se za něčím vrhnout neopouští? Zatím ne. Zatím pořád jsem takový, že když si mám pocit, že se má něco udělat, tak jdu do toho. Co posledního vás takhle nadchlo, že by se mělo udělat? No, záleží, jestli jsou to malé nebo velké věci, ale třeba teď mě hodně baví úplně jakoby digitalizace stomatologie a medicíny, to znamená vymýšlet, aby bylo všude dost jakoby pacientů zajištěných, aby se o ně staralo dost lékařů, takže třeba věc, jsme se bavili tady dopředu o školních prohlídkách, tak třeba teďka s jedním profesorem z Německa se snažíme realizovat program, že by vlastně na mobilní telefon, my si myslíme, že do budoucna praktický lékař bude aplikace v mobilním telefonu. Čili na to, aby byl vlastně napojený skener a třeba učitelka, nebo tady někdo na gymnáziu, nebo hygienistka naskenuje lidem zuby a třeba už v Německu jsme zkoušeli, že 1000 dětí se vyšetří za dopoledne. Víme, kdo vlastně skutečně potřebuje lékaře, kdo nepotřebuje. Čili tam medicína se dramaticky mění a tyhle věci jsou prostě vlaky, do kterých já prostě vždycky naskočím. Nemáte pak třeba problém nebo otázka, jestli to vůbec potřebujete ty věci dotahovat do konce? Vám vyhovuje to, že jste ten na tom začátku a pak ať už se to řeší někdo další? Já dvě věci. Já co se týče dotahování do konce, tak na tom mám lidi a teď nechci, aby to znělo špatně, ale prostě jsou lidi, kteří řekněme, jdou do té změny a myslím si, že je nás jako málo. Že většina lidí chce dělat něco vysoce odborně a být v určité komfortní zóně. Ale prostě najednou to změní, to znamená, třeba vystudoval jsem zubního lékaře, pracuji s jednou sestřičkou a já řeknu, ne, budete pracovat se 6 sestřičkama a ty budou poletovat a budou skenovat dětem zuby někde ve vesnici a takové věci. Tak to je najednou vystoupení z komfortní zóny a to strašně málo lidí chce dělat. Ale když těm lidem pak dáte vysoce odbornou věc, tak oni udělají dokonale. Takže mým úkolem je působit jakoby přes hranu různých vysoce odborných typů, kteří to dotahují. A jinak samozřejmě věce jako musí dotahovat, ale zároveň je potřeba dělat nějakou tu disrupci. A to je moje věc. Ale jakmile už ta věc jako funguje, tak já dělám takovou jakoby neobchodní věc, že v té chvíli mě přestane bavit. Čili kdybych asi u spousty věcí pokračoval, tak by byl třeba určitě hodně bohatší. Ale to mě nezajímá v životě. Mě přijde ten život hrozně krátký a prostě když se nějaká věc stala, čili založili jsme třeba televize, tak jsem jeden z prvních živnostenských listů tady v Příbrami, který byl vystavený, byl na výrobu profesionálních televizních pořadů, což tady bylo úplně absurdní, ale v těch 90. to bylo tak, že mi tady vystavili živnostenský list na to, že budeme dělat soukromé televizní vysílání. A prostě jsme ho rozjeli. Pak jsme rozjeli televizi Nova a ve chvíli, kdy ta televize Nova jako fungovala a generovala ty peníze, tak už mě nezajímala. Jo, už jako zase mě zajímaly jakoby jiný věci, jiný výzvy a takový jsem. A mám radost, když vidím, že ty věci pokračujou, že beze mě běží dál, ale mě, já si říkám, teď už je mi 50, zase bych měl něco zkusit dalšího. Mně přijde, že v tom, co děláte, přestože těch oborů je spousta, tak vám jde hodně o kvalitu. Je ta kvalita tou hodnotou té práce, nebo co vlastně patří mezi hodnoty, které
kterými se v tom pracovním světě řídíte? Já si myslím, jaký jsou dvě věci. Jedna věc je, že bychom vůbec měli mít hodnoty. Jo. To myslím, že bychom věc, je neměli mít. Ne, že bychom měli mít hodnoty. Že potom v roce 1989, já myslím, že hodně lidí jakoby ztratilo vůbec nějaký vědomý hodnot. Že jsme měli nějaký možná špatný hodnoty za socialismu, špatný za protektorátu, nějaký za první republiky, myslím si docela dobrý za Rakouska-Uherska. A najednou se řeklo, to socialistický bylo špatný, přišlo se třeba s ideou, že měřítko hodně bude, kolik kdo má peněz, tak když máte víc peněz, jste nějak úspěšnější, že to je takový žebříček. A ty hodnoty se nějak jako hodně vytratily. Já myslím, že samozřejmě v těch lidech jsou, já neříkám, že ta společnost je špatná, ale my jsme se k nějakým hodnotám dostali. Že ta vaše otázka je hrozně dobrá, že jsme se měli říct, co jsou ty hodnoty. A já třeba mám třeba filozofa Petersona teďka, to znamená jakoby mít nějaké zásady proti chaosu, protože chaos končí komunismem, nacismem, ale když lidi mají hodnoty v sobě, to tady jako v Příbramáci dobře vidějí, že se vždycky zvednou hlavu, jak vidějí Svatou horu, a to jsou nějaké prostě hodnoty. A jinak těm jim, ano, já jsem pedant, a i když těch věcí, jakoby, když těch věcí dělám jako relativně hodně, tak se vždycky snažím nastavovat maximální kvalitu a ti lidi, kteří u toho nějakým způsobem pracují u mě, tak já se jenom pořád jim snažím říkat, neustupujte, nedělejte ty kompromisy. Čili třeba tohle je dobrá židle, ale točí se, takže já bych jako já bych udělal za stabilní, že vím, že se točím v záběru, že to jako není správně, ale prostě si nedokážu jako pomoct, takže jako jak jsem pedant, tak říkám, musím tady vyměnit židli na závěr. Ale já myslím, že se ještě točíte v rámci mezi, že to snažím se. Ale to je ta věc, že když ta věc je jako udělaná dobře a dokonalá, tak z ní jako můžete mít radost. A když je ta věc zbastlená, pošvindlovaná, tak prostě na ní nemůžete být hrdý. A myslím si, že to jsou ty hodnoty, že se jako někdo na něco podívá. Možná my ty hodnoty máme zbytečně jako hodně jako vertikální. Třeba ten socialismus, i když jako měl rád ty dělníky, tak jim přisoudil nejmenší platy. Takže když se jako vyučíte, tak jste jako by povol, jste byl socialismu, a když máte střední školu, tak je to lepší, tady gymnázium, máte univerzitu, tak je to ještě lepší. A já myslím, že by bylo dobrý jako ta hrdost, že třeba vlastně to, že někdo se vyučí, ale je skvělý kuchař, takže je to úžasná věc. A že vlastně jedno, co člověk dělá, hlavně by to dělal dobře. A u té kvality teda v tom případě by mě zajímalo, dostal se vy sám někdy na nějakou pomyslnou hranu, kdy jste si řekl, to, co bych teď dělal, už by nebylo na takové kvalitě, jak jsem schopný, půjdu od toho pryč. Co se stane, když se na takovou hranu dostanete? To jsem já třeba dělal strašně v medicíně. Že jsem třeba na začátku byl zubní lékař, to znamená, to má nějaký rozsah těch činností. Jediný, co jsem nikdy nedělal, bylo rovnání zubů. A pak jsem to zužoval a dneska jsem měl operační den, to je pro mě taková relaxace, protože nemusím nikoho honit, nemusím být někoho nepříjemný, jsem naopak hodný na pacienty, celý den pracuji rukama a poslouchám o toho muziku. Haleluja. Ale právě zužuju pořád ten počet operací, protože zjišťuju, že musím dělat pořád úzký počet výkonů, abych je dělal úplně dokonale. Je to takové robotické, není to jako zábavné, ale to je jediná cesta, která vede k tomu, aby to bylo perfektní. Čili přesně takhle to je pořád říkat. Já třeba, když jsem byl tady na gymnáziu, tak jsem chtěl dělat asi 5 nebo 6 věcí. A každý rok jsem obřadně jednu jako zrušil. Já jsem měl jediný problém, to jsem takhle racionálně vymyšlený, že byly dvě cesty, které jsem prostě nedokázal jako opustit, že jsem miloval medicínu a přírodní vědy. A zároveň jsem vyhrál literární soutěže a psal jsem. Dokonce jsem tady dělal tajný noviny, to už asi dneska promlčený. A my jsme kolportovali na psacích strojích jakoby zakázané noviny, něco jako je v těch filmech z první republiky. A nevím, jestli učitelé věděli, že to vydáváme, ale tvářili se, že ne, nebo jestli to nevěděli. Takže tyhle ty dvě cesty, a já jsem si říkal, musím se do čtvrťáku na Gimplu rozhodnout, jestli teda jako budu psát, anebo jestli budu dělat tu medicínu, a nedokázal jsem to prostě jako rozlišit. Šel jsem na medicínu, protože s medicínou můžete psát, ale s psaním nemůžete léčit, ale jinak jsem tyhle ty dvě věci nedokázal pustit. Mě to právě trošku překvapuje, protože vy, aspoň to na mě tak působí, razíte takovou tu teorii, že naopak, jak se nás snaží všichni učit, vyberte si jednu věc, na tu se zaměřte a dělejte ji prostě perfektně. Vy třeba ukazujete, že těch věcí se dá dělat z toho spektra víc a dej se dělat taky perfektně. Ne, dokonce to strašně žene pokrok dopředu, či dneska klíčové knihy posledního třeba 3/4 roku ve Spojených státech, konečně o věci, já jsem s tím měl o sobě pochyby. Jo? Věděl jsem, že to funguje, měl jsem o sobě pochyby. Dneska je to velký trend, kdy se říká, že lidi, kteří dokážou jakoby bořit ty hranice, je potřeba určitý počet, mají budoucnost té robotické společnosti, že víc a víc věcí bude ten robot prostě dělat líp. Jo? A tady krásná slečna prostě teďka tady nás kameruje, ale zcela nepochybně umělá inteligence bude umět dělat takzvaného švenkra, co dělá ona brzo rychlejš než ona.
čili ona bude muset se buď jako naučit být hlavním kameramanem, to tady nasvítit, dát dohromady, a nebude moc stát u té kamery, protože to bude dělat nějaký stroj naprosto precizně. Čili v téhle době ještě asi víc je potřeba to dělat. Třeba úplně bizarní věc je v medicíně, že jak se to specializovalo, tak nejenom, že je spousta lidí zbytečně nemocných, protože někdo jako slavně vyšetří jeden orgán, vyléčí ho, ale 6 dalších orgánů třeba nikdo neřeší. Ale ještě horší věc, hodně pokroků, který já jsem v medicíně udělal, bylo tak, že jsem jako zubař šel třeba ke kožeřu. A oni, to, co my jsme se snažili jako přijít na to, jak se to léčí, tak normálně léčili v té samé nemocnici a my jsme se spolu nebavili. Čili já jsem jako šel na kožní, přišel jsem zpátky na zubní a řekl jsem, takhle se to má dělat. A všichni říkali, o, ty génie. A já jsem jenom jakoby vyšel z toho boxu a podíval jsem se, jak to dělá někdo jiný. Dokonce třeba v té vědě já dneska úplně nemám rád, když chodím na vědecký kongresy svý specializace, což je přesně ten opak toho, co se říká. Protože samozřejmě třeba 3 dny jsou přednášky, mě z toho zajímá třeba 10 minut, 15, protože už jsem to slyšel všechno moc krát. Ale jakmile jdu někam úplně jako jinam, tak jako jsem taková houba, která nasává a spousta těch věcí se dá přenést. Čili určitě mějte široký záběr. Čili si myslíte, že z hlediska toho, jaké vlastnosti budou potřeba třeba ve společnosti během, nevím, 5-10 let, budou to ti vysocí specialisté, nebo naopak někdo, kdo umí propojovat, kdo má právě ten široký záběr? Vždycky musíte umět propojovat, protože my nevíme, opravdu nevíme, co budeme potřebovat za 5 let. Jo? Ale vy jste hrozně mladý, že vy potřebujete vědět se za 40 let. Já, když jsem byl ve vašem věku, tak jak to moderujete, mi se to líbí, já úplně tady deja vu, že se mi líbí, jak to děláte a vám fakt jako ten gimpl a tak, a pocit, že jsem se jako vrátil, omládnul, jsem se neomládnul, ale vy jste mladý a děláte to dobře. A máte úžasné možnosti v tomhle tom státě teďka, jak to funguje. Ale zpátky k té věci, je hrozně důležité, jako umět přeskakovat, protože my za toho socíku jsme nás na něco jako chtěli vyškolit, s tím, že 27 let, myslím, že to bylo povinné, to jako budeme dělat a pak půjdeme do toho důchodu. A těch 27 let, jak ta společnost byla taková stagnující, bylo takových, jako se dalo dobře předpokládat, co bude. A my dneska, já jsem třeba teďka v Evropské komisi, mám na starosti vymyslet, co bude dentální tým, to znamená, kdo bude ošetřovat zuby, za 2 roky to změníme a my to vůbec nevíme. My nevíme, jestli budeme potřebovat doktory, sestřičky, hygienistky, kdo všechno, co bude dělat. Víme, že v tom musí být nějaký ajťáci, protože dneska ta stomatologie je digitální. Je tam hrozně moc otázek. A my zcela zjevně v takové věci, která je velmi konzervativní, jako je stomatologie, což je takový řemeslo zdárlivě podobný, tak bude ohromná disrupce, ohromná změna, ale když chcete dělat něco jako IT, no tak co bude potřeba za 5, za 10 let, nikdo neví. Čili vy musíte mít hlavně schopnost za těch 5 let, až vám jako někdo vybere ten úl a snívá med, tak abyste se přeškolil. A velká tragédie třeba vlastně tohle města Příbramy je, že tady je třeba spousta smutných lidí, protože se nedokázali přeškolit. Já neznám moc jako měst na světě, který museli zaznamenat tak drastickou změnu jako Příbram. Všechno, pro co já jsem byl vychovávaný v Příbrami, já v objíždím svět, vždycky ukazuju fotky Příbram za mého dětství a Příbram teď. Jo. A říkám, chápejte, jaký je to šok a jak musíte být open-minded. Protože já jsem měl rád jako Brežněva, tady byli vojáci, že jsme se chystali útočit na Němce spolu s Rusama. A všechno to bylo úplně jiný. Jako z toho světa není vůbec nic. A jediný, co má smysl, jsou lidi, kteří zvládli tu změnu, protože prostě nejvíc za mě bylo vykašlat se na školu a bejt napředku na Uranu, protože ty vydělávali 16 000 hrubýho, což se primáři v nemocnici ani nezdálo. Jo, ale dneska žádnej Uran není. Říká Roman Šmuslar, který je dnes večer hostem pořadu Z profilu, pořadu, který vysíláme živě ze studia GYM TV, školní televize Gymnázia Příbram. A my u té Příbramy zůstaneme. Vy jste právě zmínil, že to bylo drsné město za vašeho mládí, když jste tady vyrůstal, jsou to přímo i vaše slova, že přesto všechno, byť to neumíte definovat, se vám po něm stýská. Tak proč se vám vlastně po té drsné Příbramy stýská? Já jsem Příbramy dala hrozně moc s tou drsností, protože bych byl takový normálně jako intelektuál, byl bych, jak dneska se říká populárně, pražský kavárník. A viděl bych ten život jakoby jinak, ale tím, že třeba spousta mých spolužáků říkala, já se učit nebudu, protože táta fára na Uranu, já budu fára taky, budu se mít dobře. A teď do těch 18, než začnu fárat, tak si to chci užít, protože pak už ten život bude takový jako hodně udřený. Takže v téhle
v této atmosféře, kde se konflikty řešily zásadně ránou, tak jsem se prostě naučil spoustu věcí o fungování společnosti a taky úctu docela k obyčejným lidem. Jako ty lidi, kteří jako jenom vystudovali, narodili se nějakým doktorům, profesorům, tak často jako přehlížejí ty obyčejní lidi. A ta Příbram byla úžasná, úžasná škola na všechny tyhle věci. Čili já jsem jako za to vděčný a spousta věcí, že třeba mi někdo říká, že jsem jako na lékaře, intelektuála, docela ranař, tak já říkám, to jsme my Příbramáci, to byl, prostě, my jsme se za toho socialismu potkali. Prostě Příbramák, Kladeňák, Ostravák, ty byli prostě naladěný na jedný notě. Na druhou stranu nešel byste tomu tak trošku i vlastně naproti, aby tohle bylo potřeba, už minimálně to, že jste v 10 letech psal do Nového Příbramska. Jako šachista jste nastoupil do sportovní třídy gymnázia. Ne, tak to jste skvěle přibrali. Já v těch 10 letech prostě jsem objevil svět psaní, začal jsem psát a samozřejmě v té Příbrami to bylo tak, že spolužáci měli tendenci mě za to zmlátit. Čili člověk se prostě jako si to musel obhájit a musel si říct, jako stojí mi to za to, že dostanu jako přes ústa a dneska taky nedávno mě potkal u nás v nemocnici na Pleši, jeden vlastně přišel za mnou a říkal, ty mě možná nepoznáš na spolužák. A ten mě pořád se snažil mlátit. A dneska po těch letech vlastně jako by kamarádi a hezky jsme si popovídali a tak dále. A ten člověk mě tehdy strašně štval, ale on mě hrozně zocelil. Čili donutil mě něco ze sebou udělat a donutil mě vlastně si stát za tou věcí. A když jsem měl pocit, že mi to jako nestojí za tu ráno, tak jsem si vlastně uvědomil, že to je ztráta času, nechal jsem toho a nic se nestalo. Což jsou třeba ty šachy. Jo? Ty šachy ty já jsem opustil ve třeťáku, protože jsem prostě zjistil, že jsou tady lepší šachisti, a když jsem hrál za ten Baník, což byl ligový mužstvo, to bylo jako úžasná věc, zde jsme doceněni. Tak jsem prostě, jak jsem si musel ty věci škrtat, tak jsem říkal, hele, velmistrem asi nebudu, anebo kdybych chtěl být velmistrem, tak nebudu doktorem. Zavážil jsem to a šel jsem do té medicíny. Takže vlastně nejlepší škola života, jak dosáhnout toho, je Příbram 80. letů. Ne, nejlepší škola života je, když jsou na vás lidi přísní. Jo. A Příbram byla přísná tím, jak celá existovala. To bylo zvláštní město Uraňáku, pak tady byly Rudný doly, to bylo jak nějak zvláštním způsobem takový jako hodnější, protože to většinou byli Příbramáci, ty Uraňáci byli vegadníci, do toho byli vojáci tady, takže to bylo velmi jakoby zvláštní, ale já třeba gymnázium Příbram, jsem měl dva hodně tvrdý učitele a ty mě hrozně posunuli dopředu, já jsem, jestli jsem se dostal do světa, tak já jsem měl legendárního třídního pana profesora Průchu, to nevím, jestli tady to jméno se pamatuje nebo ne, to byl člověk, který tady učil mnoho let, učil ještě moji mámu. A on byl na nás opravdu jako přísnej, snažil se nás hodně věcí naučit, ale třeba on měl metody americký výuky, které až teď vím, že jsou americký. Jo. My jsme měli každý týden vyhodnocení, kdo je na kterém místě ve třídě. Byla jakoby tabulka, měli jsme jakoby ranking. Na základě toho rankingu byly různé výhody, nevýhody. On to propočítával, dělal nám všechny tyhle ty věci. Na svou dobu to bylo strašně zvláštní, ale tenhle člověk mě hrozně pustil dopředu. Pak jsem měl fyzikářku. Ta ohromně ovlivnila můj život. Tu nenávidělo půlka gymnázia, protože ona řekla, já vás nebudu jako to učit, protože nemá smysl, abyste se naučili nějakou definici, co to je páka, protože to je k ničemu. Já vám tady dám jeden axiom a my si celou tu fyziku a na konci teorie relativity my si ji odvodíme. A my jsme byli asi tři hobbysti, který jsme postupně šli a pak jsme se přes ty transformace dostali, že jsme došli až E se rovná MC na druhou a rozuměli jsme, proč to tak je. A bylo to jako úžasný a to byly vlastně dva takový jako tvrdý učitelé tady, který mě úplně vystřelili. Já jsem pak přešel na lékařskou fakultu a všichni říkají, tak to teorie relativity, to vy asi nepochopíte, my to taky jako nechápeme. Já jsem říkal, jak nechápeme, jako gymnázium Příbram, pojďte vám to vysvětlím. Lorentzovy transformace, to není složitý, jo, pojďte si tady na to sednout. To jsme brali na Gimplu a my říkají, co to bylo za Gimplu. Dokázal jste si pojmenovat teda vlastně ty vlastnosti nebo schopnosti, možná znalosti, které vám ten příbramský Gimpl, gymnázium Příbram dalo? Já, znalosti je věc, kterou zapomenete. Čili to, co by české školství mělo úplně jako si vyhodit z hlavy, je snažit se, aby se někdo něco naučil. Jo, čili nějaký základní věci možná jo, ale co je důležité, je získat nějaké jako schopnosti sociální a schopnosti sebevzdělávací. A to mě ten příbramský Gimpl naučil, že jsem měl dva jako učitele, tyhle ty speciály. Já jich měl víc dobrých, tak bych je nechtěl zastínit. A ty dva byly na svoji dobu hodně zvláštní.
A jako mě naučili se učit. Naučili mě jakoby pracovat sám na sobě. To byla jedna věc. A druhá věc, že ta Příbram tím, že byla jakoby vlastně jako neúplně přátelsky nakloněná intelektuálům, tak když tady samozřejmě byly spousta chytrých lidí, ale to město bylo drsný, tak jako jsem si uvědomil, co jakoby chci. A zároveň jsem se jako třeba nebál jiných věcí, že jsem si třeba vyzkoušel, že umím házet lopatou. Takže já jsem třeba spousta lidí jim řeklo, musíš s tím režimem kolaborovat úplně. Já jsem byl třeba svazák. Já jsem dokonce podepsaný potom 17. listopadu 1989, tak SSM, Fakulty všeobecného lékařství, my jsme svolili tu demonstraci. Jak artisti říkali, to dělají, Havel říkal, to dělají svazáci, 17. listopadu jdeme na Hrádeče. A 18. přišli. ale já jsem tady třeba byl s mládeže, protože jsme mohli dělat punkový kapely, rockový věci. Šlo dělat jakoby spoustu věcí organizovat, když člověk nějakým způsobem běžel. Ale nebál jsem se říct ne tomu režimu v nějakých věcech, protože jsem věděl, že třeba na tom Uranu bych přežil. Že prostě nejsem taková ságora, že se prostě jako leknu. Mm. Takže proto jsem třeba řekl jako než zuby. Když mě prostě jste jako nasilí dali na ze všeobecný na zuby, když jsem měl jedničky, tak já byl klidně na tu vojnu, protože já tam přežiju. Já jsem Příbramák. Jo. A za ty 2 roky to prostě nějak dám. Ale oni mě řekli, hele, ty 2 roky na tý všeobecný budeš a pak můžeš jako nebo na těch zubech a pak na tu všeobecnou to přejdeš. A musím teda říct, že se stalo to, že mi ty zuby chytly a člověk zjistí, že odříkanýho krejíce jako nejvíc. Jaké to vlastně bylo se dneska vrátit na gymnázium, přijít sem do té budovy? Já jsem čekal, že to bude super, proto tady jsem, protože že bych se jako úplně nudil. A já jsem si říkal, co tak budu dělat v úterý večer, pojedu do Příbramy. Takže jsem sem opravdu přijel z vděku k té škole. Jo. Vy jste teda ještě hrozně pozitivní tady, jak to celý funguje, že mě to jako nabije energii, že ty mladí lidi, jako, že to fakt jako má smysl. Ale druhá věc je, že prostě jsem té škole vděčný. Jako bez té školy, já jsem tady byl 4 roky, bych se prostě nedostal dál. To samý jako udělám spoustu věcí pro Univerzitu Karlovu, když mi třeba bude vadit, protože bez ní bych se prostě někam nedostal. Říká Roman Šmucler, který je dnes večer hostem pořadu Z profilu. Roman Šmucler, právě absolvent gymnázia Příbram. Vy jste se podílel jako tehdy 20-letý na revolučním vysílání ze 17. listopadu 1989. Co to udělá s takovým 20-letým mladým člověkem, když ho pošlou, aby reportoval z té národní třídy? No ono, to bylo, jako jedna věc byla, že jsme ono to bylo asi jinak to 17. listopadu trošku, jo? Takže my jsme začali dělat tu demonstraci, já jsem přišel do rádia, kde jsem předtím nás vzali na konkurs, možná to už byl začátek 17. listopadu, že potřebovali nějaký mladý lidi a už to možná měli trošku vymyšlený, že budou změny a ty změny měli vymyšlený na UVSSM, si tak jako myslím, že to byl 17. listopad 1989. A já jsem jako přišel z té fakulty, říkal jsem, hele, ono bychom jako asi udělali demonstraci, a tam my asi nemůžeme jít z rozhlasu, tak ty naši šéfredaktoři někam zavolali nahoru a říkali, můžete a dokonce vám dáme techniku. A my, wow, co se to děje. Takže tím jsme nějak ten 17. listopad dokonce mohli jako reportovat, ten vlastní 17. listopad. Ale pak jsme jakoby vysílali ten týden, což byl asi největší týden v mém životě. Že to už jsem nikdy nezažil nic tak emotivního, protože tam se střídali okamžiky, kdy nám někdo jakoby hrozil. Vždycky třeba ráno jsme se sešli jako studenti, byli jsme takový docela jako v depresi, protože jsme si přečetli Rudý právo a všichni říkali, to prostě ne. Pak jsme se sešli na Václaváku odpoledne, tam bylo 100 000 lidí, pak jsme si pustili Československou televizi, tam říkali, že 100 lidí na Václaváku, byli jsme v totální depresi. A já jsem zažil 2 takové okamžiky zajímavý. Jeden jsem zažil tady před gymnáziem, protože já jsem viděl, že 21. listopadu budete mít něco jako s revolucí. Tak já 21. listopadu 1989 jsem jako vyslaný člověk pražských studentů jel oblepovat Příbram s takovýma těma, co jsme měli, občanské fórum a tak. A tak jsem nějak obcházel. A v té Příbrami to vypadalo jako, že mě ty lidi zabijou, protože opravdu byli na straně, ale druhý. Takže skoro s kým jsem mluvil, tak když byl rozumný, jak říkal, hele, tohle ještě nedopadne, ty chceš mít nějakou dobrou budoucnost, ty letáky zahoď. A pak byli lidi, kteří to bylo horší. A nejdramatičtější okamžik byl, když jsem tady oblepoval ty vstupní dveře gymnázia, protože ze zhora, to je jako dobře vidět, tak ze zhora mě zmerčili policajti od kulturáku a začali mě nahánět. A já jsem, nevím, jestli tomu ještě říká cihelna, tady taková ta část, tak přes tu cihelnu jsem mi tam jako utíkal takovým složitým způsobem. A fakt jako bylo vidět, že mě jako chtějí chytit a že mě chtějí jako zmátit. Takže to byl takový jeden okamžik. A druhý okamžik byl, že my jsme furt jako statečně vysílali a ve čtvrtek večer,
vlastně jakoby 17. listopad byl v pátek a my čtvrtek poté jsme vysílali a nás jakoby zatkla STB v tom vysílacím toho rozhlasu. Říkali, hele, ráno jestli jest UVKSČ a on to bude jinak a nějaký soudruzi to vezmou. A vy všichni vylítáte ze školy, budou takové věci. A chvilku nás tam jako drželi, pak jako zmizeli, tak jsme šli ven a já jsem byl v tak jako hluboký depresi. A najednou jakoby druhý den jsme tak jako byli těla bez duše a šli jsme na takovou akci do Žofína. A najednou tam právě přišel, přerušil, jakoby hrála Česká filharmonie studentům. Já jsem říkal, tak si ještě poslechnu tu filharmonii, než mě zavřou. Ještě jsem student, v pondělí už nebudu. A najednou to přerušili a říkali, my se moc obluváme, ale padlo UVKSČ a ta revoluce asi vyhrává. Ty jsme se tam jako rozbrečeli a do toho začala hrát Česká filharmonie. Už nevím, co to bylo. Jako svatý Václave nebo něco takového a bylo to opravdu jako nejvíc. No. A když teď uděláme střih a přesuneme se do dneška, a když se podíváte zpátky vlastně, jak ten vývoj následoval, jste s ním spokojen, nebo jak si vyvíjelo se to tak, jak jste si představoval, jak jste si myslel, jak v tom emočním nabitém období ti lidé předpokládali? Ne, nebyl vůbec nikdo, kdo by věděl, co se může stát. Čili nikdy taková změna na světě nebyla. To, co se podařilo České republice, je, myslím, jako úžasný výsledek, na který by tu měli být lidi hrdí a já myslím, že by asi byli, kdyby neměli tu smůlu, že mají strašně blízko svý bratrance z Rakouska a z Bavorska, který jsou shodou okolností skoro nejbohatší na světě. Jo? Čili tím ty Češi, že logicky se srovnávají a ty Češi nemají tendenci se srovnávat s těma Čechama, což by bylo správný v roce 89 a říct, tady to bylo tak hrozný. A když jsem procházel to gymnázium, tak samozřejmě, že za 30 let i za socialismu by se to gymnázium nějak popravilo a tak dále. Ale ta změna je přece kvantová. Čili ty Češi by si měli říct, wow, my jsme dokázali velký věci. A to není automatický. Kolik bylo revolucí v Argentíně, stalo se něco ve Venezuele, v Bolívii, stalo se něco v Africe, byla velká revoluce třeba v Egyptě, jste zažili před pár lety a to není jako samozřejmé, že se to jako povede a že ta země jde k lepšímu. Čili tady je ohromný úspěch a jenom lidi, kteří to nějak tu změnu nedali, tak jako obvinují všeho možného, ale jedna z těch věcí, jak jsem říkal o těch hodnotách, je, že než jako začneš kritizovat svět, tak si jako uklid svůj pokoj. Jo? Čili ty lidi by si měli říct, fakt jako jsem udělal to nejlepší. Fakt jsem se naučil ty jazyky, udělal jsem maximum pro ty věci. A hrozně Češi u nás řeší politiku. To je nepochopitelné. Čili já si jako myslím, jak jsem blízko té politiky, že jako rozdíly mezi takovým jako Paroubkem, Topolánkem, Babišem z pohledu jako běžného příbramáka jsou nula. To jsou nějaké jako řeči, někdo říká jako malinko jiný řeči, ale hrozně se to nafukuje. Jo. Ten nás jako vede do Ameriky a ten nás vede na Ukrajinu a strašně kolem toho řečí. Ale v zásadě ta republika pokračuje nějak jakoby rovnoměžně, protože jsme přidruženou republikou Německa, nějak to běží podobně. Ne, že by se lidi neměli zabývat politiku. Vy studenti byste měli demonstrovat, bojovat, to je všechno normální, ale běžný člověk to hrozně prožívá. Myslím, že běžný člověk by měl řešit ty svoje věci a pak zjistí, že jako bohatý jak chce nebo úspěšný jak chce, ale tady třeba v Americe nikdo neřeší tolik, teďka jakoby my tady hrozně vnímáme, jak jako Američani hejtujou nebo mají rádi Donalda Trumpa. Ale já když dělám tam ve špitále, tam je to každému úplně jedno. Že každý ví, že jestli bude prezidentem Trump nebo Obama, tak on si to musí prostě tu kariéru udělat, že on musí dřít a že samozřejmě, když budu mít 5 minut, tak to budu řešit. Ale nebudu to řešit od rána do večera. Mě právě v návaznosti na ty hodnoty zaujalo, že vy jste napsal, že dnes vlastně, a to je moje otázka, kde to ve společnosti vidíte, že dnes vítězí pocit bezpečí, deprese a úředničení nad svobodou, nadějí a kreativitou. Ne, to je kivadlo dějin, to souviselo s knížkou 90, která vyšla a je prostě takový jako kivadlo, který se hejbe. Čili my jsme v těch 80 tady měli nepochybně bezpečí. Jo, to zase tím komunistům, aby jsme neviděli všechno špatně, tak jsme byli za plotem, čili nám se nikdo nemohl uběhnout, taky nikdo nemohl utíct, takže když třeba někdo jako zabil v Příbrami, no, tak ho dřív nebo později chytli, protože kam mohl utíct, že? Byl furt v plotě, všichni jsme byli v kriminále, no tak jenom bylo podstatný, kde je. Čili to bezpečí bylo extrémní za toho socialismu, bylo bezpečí i sociální, že skoro všichni dostali nějak přidělený byt nebo ubytovnu, měli nějaký základní věci, čili to bylo veliký bezpečí. Pak přišly 90.
kdy tady v Příbrami to nebezpečí bylo jedno z nejhorších v republice, protože tady se jako zabíjelo, tady fakt to bylo jako dramatický, tady to nebylo o nějakých jakoby změnách, ale o velkých změnách. Někdo sem přišel a řekl, hele, vy co jste ty uraňáci bohatý, tak to končí. Jo, vy chcete těžit zlato, tak to taky nepotřebujeme. Hamiro, kravina. Tady se zavřelo úplně všechno. Čili v Příbrami došlo k dokonalý jakoby katastrofě. A je neuvěřitelný, že to město a ty lidi, odešli nějaký ty brigádníci, se to nějakým způsobem postavilo. Ale čili nastalo nějaký jakoby existenciální nebezpečí. Sice někdo říkal, jste bezpečný, že jste v NATO, ale to je jako alegrace, že jo? Ale jinak to bylo hrozně nebezpečné. Čili ty lidi logicky chtěli, aby všechno bylo třeba víc kontrolovaný, víc policajtů, jo, bezpečnější a tak dále. A to je nějaký kivadlo. A já myslím, že teď jsme se dostali do situace, kde nás to jako ochromuje. Kde já vidím na medicíně a na spoustě věcí, klasicky je to vidět na těch stavbách, že prostě musíte mít tolik razítek, že se prostě nestaví. Jo. A asi bychom zase měli malinko, jakoby, já neříkám, že máme zase střílet Příbrami, ale zase to posunout jakoby směrem třeba otázka nějaký důvěry, že možná nemusí mít někdo 250 razítek, když se stavět, a možná by se mu mohlo věřit, nebo nějaký věci. A když jako se té důvěře zpronevěří, tak ho jako strašně potrestá, tak jak to dějí Američani. Ale prostě nemít 200 tisíc věcí, které stejně nikdo nekontroluje. Takže vlastně tenhle ten postesk nesouvisel ani tak vlastně s tou dobou porevoluční, jako spíš s tím kivadlem 90. Ne, s kivadlem 2019. Já jsem mluvil jako k dnešku, že mám pocit, že dneska my vlastně jakoby, já nevím, jestli to ještě pojede dál, ale v něčem jakoby jsme v těch 80. letech. To znamená, jako největší terno je být státní zaměstnanec, pravidelně se nějak přidávají peníze, ani velký, ani malý, a máme všichni jakoby to bezpečí. Na druhou stranu, když se bavíme o těch změnách, a sám jste před chvilkou říkal, že i to gymnázium by prošlo třeba nějakou změnou. Ne, prošlo kvantovou změnou. To je jako úplně jinak. Jo. Teď to myslím tak, vy jste totiž řekl, že právě jedna z oblastí, jedno z míst, kde jsme třeba z komunismu vůbec ještě nevybředli, je zdravotnictví. To je naprostá pravda. To zdravotnictví je jakoby, jako má svý jakoby dobrý rysy, ta všeobecná dostupnost a tak dále, ale my jsme se nesoustředili na kvalitu. A v tom to sociální zdravotnictví nikdy nemělo za cíl, aby ty lidi dlouho žili. Jo? A já si myslím, že cílem zdravotnictví má být, aby ty lidi byli zdraví a dlouho žili. A to naše zdravotnictví zcela zjevně neplní ty funkce, protože pro mě je mnohem jako podstatnější, že Němci žijou o 5 let díl než Češi a nejsme jak geneticky rozdílní, máme stejné potraviny a tak dále. A ten rozdíl je v té medicíně. Samozřejmě ty Němci mají třeba regulační poplatky, takže musí zaplatit tu 5 euro, tu 10 euro, tu 30 euro, ale ty věci jako fungují. My nemusíme platit těch 30 korun, co bylo nedávno, možná by to měla být třeba stovka za to, že jde někdo do nemocnice a jí tam zadarmo, ale my se nesoustředíme na kvalitu. A to, co já se snažím říct, samozřejmě mám televizní průpravu, tak se snažím jako hodit do toho granát. Čili samozřejmě ta věta není esej, ale snažím se říct tři slova, aby je lidi zaujali. Ale to, co je v tom socialismu špatný, je, že my se soustředíme na dostupnost a ne na kvalitu. Čili se mnou jako s prezidentem komory pořád někdo mluví, já se teď snažím teda ten systém hodně změnit, a myslím, že se mi to daří v české medicíně. Ale ten princip je takový, že furt mi někdo říká, já musím jít k zubnímu lékaři 5 kilometrů, že ten můj to zavřel. No a co? Teď tomu zubnímu lékaři se jezdí dvakrát za rok na tu prohlídku, když si budeš čistit zuby. A když ti opravdu něco bude, tak přece chceš to nejlepšího zubaře. Nechceš někoho, kdo je blízko a ten zub ti zničí. A to je jako legrace, to je stomatologie. Máte 32 zubů, 32 pokusů, někdo vám jich 10 zničí, furt vám jich ještě nějaký zbydou, ale jaký je to s léčbou rakoviny? Jo, chcete jako to řešit jako nejblíž, ne? Když máte rakovinu, je vám blbě, jak chcete přežít, ne? A bohužel ten náš politický systém je postavený na zdraví. Třeba se jako ví, že když někdo má tu rakovinu a řekne, ježiš, já měl chtít ty regulační poplatky, já chtěl chtít toho nejlepšího doktora, měl tu být systém, že když mám ušetřeno 200 tisíc, takže teď vezmu 100 tisíc, někde zaplatím a ten nejlepší z nejlepších profesorů se na mě podívá, tak ten člověk už jako ten systém odepisuje, že ta většina lidí je zdravá a ty říká, cože, 30 korun platit za zdravotnictví, ani omylem, když my jsme zdraví. Jo? A jakmile jsme hodně nemocný, tak umřem, takže jako voliči jsme nepodstatní, ale měli jsme to udělat. A pro mě ty změny nejsou nějaká velká filozofie. Důvod, proč já jsem zvonil klíčema v tom roce 89, takový přízemní byl, že já jsem z nějakého procenta Němec. Jo? Jsem většinově Čech a z nějakého procenta jsem Němec. Mám jako pocit, že ty Češi jsou rovný těm Němcům. Češi se to nikdy nemyslej, když to říkají, ale já si myslím, že jo. A já nevidím jako důvod, proč bychom tu jako neměli žít jako ty Rakušáci nebo ty Němci. Notabene, když jsme spolu byli 1000 let v jednom státě. Čili myslím si, že třeba na tom zdravotnictví jsme si říct, hele, jak to funguje v tom Německu, to je skoro nejsocialističtější zdravotní systém na světě, že nikomu nic nehrozí, ale pojďme
řešit excelenci, pojďme řešit, aby fakt těžkým pacientům se přálo dobrý služby a se to bude fungovat. A to zdravotnictví, že ty lidi nechápou, že to funguje špatně, tak je takový jeden z posledních reliktů socialismu. Ono se jako vylepšilo, někteří tam se opravili. Zase příbramská nemocnice k nepoznání dobrý. V Praze ty nemocnice se prakticky nezměnily, protože tam nešly ty evropské peníze a ta hnusná Evropská unie nám opravuje ty nemocnice, ale prostě ještě ty Němci nestihli všechno opravit. Takže když vykrystalizuju tu vaši odpověď, znamená to teda, že abychom se přesunuli z toho, jak vy to nazýváte, otrockého socialismu, tak by to znamenalo soustředit se na kvalitu, mít třeba těch pracovišť méně, za to, aby na nich prostě byli. Myslíte, jako medicíně? Ne, to jsou, já teďka řeknu různě věci. Aby jsme nebyli v tom otrockým, tak bychom měli mít sebevědomí. Čili mi se hrozně líbí, že tady vás zjevně, nebyl jsem na nějaký hodině, ale zjevně víc vychovávají, abyste byli jako za sebe. Jo, celý tenhle projekt, že jste byli za sebe. My jsme byli hrozně vychovávaný prostě mít ruce za zády. Myslím, že snad ještě tady v prváku už možná neměli ruce za zády, ale určitě nás tady vodili dolů do šatny a zase nás jako vypouštěli ven a chodili jsme v takových jako útvarech. A vy jste jako vychovávaný jako osobnosti a to bych chtěl říct, ten rozdíl mezi tím socialistickým, to zná, držím hubu a krok a někdo se o mě postará, se posunout od toho, jsem sám za sebe, mám svobodu, ale postarám se o sebe. Primárně já se postarám o svoji rodinu. A jenom když onemocním, nebo je mi blbě, tak se určitě o mě postará a ideálně soused, že jsme kamarádi. Nečekám, že to přijde z Prahy, že mu to nepřijde z Prahy. Jo. A teď ta medicína, to je trošku jinak. My ji musíme jakoby zařídit průmyslově. To znamená, když někdo něco dělá dobře, my si třeba myslíme, že jsme třeba hodně zlepšili onkologii na Pleši. A já si třeba jako doufám, jako jedno z mála zařízení, které splňuje standardy Evropské unie, onkologie na Pleši. A už dneska lidi, když mají rakovinu, tak se jezdí léčit do okresu Příbram, což jako nebylo úplně typický. Uh-huh. A zrovna ta Pleš třeba měla, myslím, pověst nějakého zařízení, kam se dostal pacient, když to bylo hodně špatný. A dneska to nějak převracíme na zařízení, které chceme, aby bylo nejlepší v republice. Tam se nám třeba nepodaří, ale zkoušíme to. A to, co chci říct, je, že když mám dobrý někde doktory, tak kolem nich musím soustředit tu kvalitu. Čili si říct, já třeba bych organizoval příbramský zdravotnictví, tak bych řekl, hele, vlastně jsme v Praze. Jo. A teď si pojďme říct, kdo je tady dobrý doktor. A to, co je jako dobrý, tak pojďme klidně mu zaplatit další pražáky a udělat, že něco v Příbrami bude wow. Jo, že prostě všichni zatím budeme jezdit. A pak jsou třeba nějaké oddělení, které tady určitě jsou, jako že se řekne, hele, okresní nemocnice musí mít těchto XY odděleních. A tohle oddělení třeba stojí za starou belu, ale my ho tady prostě máme. Jo, a jsou jako jednotné platy a ten doktor, co třeba jako není moc populární, tak mu dáme ale stejný plat, že socík a všichni jsme doktoři. A to myslím, že je špatně. Čili já jenom říkám, nemít zdravotnické zařízení, nešetřit. Ale normálně to koncentrovat, znáš, dělá někdo něco dobře, tak mu dát prostě soustředit na něj ty peníze a neřešit to lokálně, to znamená, tak v Sedlčanech, tak budou všichni zjet do Sedlčan a my tam uděláme to a to a jestli to dělají dobře nebo špatně, neřešíme, protože je důležité, aby to bylo v Sedlčanech, že nedej bože, aby ten nemocný musel jít do Příbramy. A není to kravina? Říká Roman Šmucar, který byl dnes večer hostem pořadu z Profil. Já jsem za to moc rád. Já jsem moc rád, že jsem byl tady na tom gymnáziu, že jste takový, jaký jste a vám to je fakt mimochodem dobře, tak na sobě pracujte. Děkuju. Tak to je pro dnešek vše. Víc otázek ani odpovědí se do dnešního vysílání nevejde. Poslední, co se vejde, to je informace o našem webu zprofilu.cz. Najdete tam všechny předchozí epizody i v podobě podcastu. Já se na vás budu těšit opět za měsíc a do té doby se mějte hezky. Na viděnou.